Tady léčí strom pravděpodobně nyní. Krásný exemplář strakobouda jižního. Samec. V té hrušce mají dutinu, si vytesali už před několika lety, ale vždycky v ní hnízdí o špačci. Vždycky až čekám, že v ní straka půjde za hnízdo, tak se vždycky odstěhují někam jinam a potom přiletí o špačci, obsadí to, že to hotově.